Kam, Karkulko má, kam? No se chodím, sem a tam. Co ty jako tady chceš? Zháním na zub kousek trávy, po trávě se dobře tráví. Teď. Vlku, to je lež. Vlci trávu nejedí. To očičky nevědí. Pak vědí, pane Vlku, vědí, ale odkud nepovědí. Náš pes také trávu nejí. Kosti on má nejraději. Já jsem vlk, ne pes. Budu-li chtít, sežeru tě. Ha! Trávu si jest, máš-li chutě, je jí plný les. A co pak máš v tom košíčku? Pápovku a kytičku. A kam nesíš košíček? K sádce. Už jsem přešla 7 lesů. Bydlí tamhle, kousíček. No chceš-li? Já tě doprovodím. I ne, ráda sama chodím. No a kde pak je tvůj tatínek? Hádej, dělá ohýnek. Ten ohýnek rudě šlehne, kam dopadne, nic se nehne. Tatínek je myslivec. Aha, to je jiná věc. A kde pak je v tuhle chvíli? Kousek odtud. Vlky střílí, tamhle u těch velkých stromů. Blbej. Počkej na něj chviličku. Ne, nemám čas. Musím domů. A pozdravuj babičku.